Po více než 1000 let vévoděla japonským bojištím výjimečná zbraň. Zbraň tak hrůzostrašná, že dokázala rozpůlit člověka od hlavy až ke slabinám, která však také dala vzniknout zcela novému uměleckému směru a duchovnímu způsobu života. Díky tomuto překrásnému technicky naprosto dokonalému meči se sformovalo jakési nové vyznání vznešených bojovníků. Nikde na světě neexistuje jiná zbraň, o které by se věřilo, že má svou vlastní duši. Podle mě je japonský meč tím nejúčinnějším mečem na světě. Má všechno, co má dokonalá zbraň mít. Společně dnes navštívíme slévárnu, mečíře a školy bojových umění, abychom se pokusili o těchto dokonalých mečích zjistit něco víc. Odhalíme některá z prastarých tajemství, díky kterým je čepel japonských mečů tak děsivě ostrá a fantasticky odolná. Seznámíme se s tou nejvěhlasnější zbraní, kterou kdy člověk vytvořil. Film Export Home Video uvádí Samurajský meč, legenda, která přežila staletí. Samurajský meč se zrodil přibližně v 10. století v dobách, kdy feudálním diktátorům začali sloužit elitní japonští bojovníci. Samurajové, tedy ti, kteří slouží, se brzy sami stali mocnými a věhlasnými lidmi. Samuraji se mohli stát takřka výhradně vybraní muži, pocházející z řad aristokracie. Celý život zasvětili disciplíně a výcviku, což je také oddělovalo od většinové společnosti. Být samurajem znamenalo být čestným a hrdým bojovníkem svědomím jakési elitní nadřazenosti. Byli to ti nejlepší z nejlepších. Jinak by mezi samuraje nebyli nikdy vybráni. Pro historiky, ke kterým patří například doktor Stephen Turnbull, se legendou stal především samurajský meč. Tento meč dokáže člověka rozseknout vejpůl a je tak ostrý, že rozpůlí i lidský vlas. Tento meč umí seknout i hned po vytažení z pochvy a také díky tomu vznikla úplně nová forma bojového umění. Meč katana, jehož klasická podoba se ustálila v 15. století, v sobě skvěle spojuje rovnováhu, uměleckou krásu a dokonalé ostří čepele. V Shimane v jeho západním Japonsku dodnes produkují kov, který slouží k výrobě skutečných mečů katana. V této oblasti nazývané Domov božstev se nacházejí vzácná naleziště železitých rud, které jsou bezpodmínečně nutné k vytvoření zcela jedinečného typu oceli. Každý budoucí meč katana musí nejprve projít zkouškou ohněm, přímo na samém dně vysoké pece, v níž se taví železo. Tato unikátní tradiční tavící pec je úplně poslední v celém Japonsku. Tajemství tohoto prastarého řemesla fascinuje řadu moderních metalurgů, mezi něž patří například David Starley. Tato tradiční japonská tavící pec se nazývá tatara. Je přibližně 3 metry dlouhá, metr široká a 1 až 2 metry vysoká. Na každé straně má řadu vzduchových otvorů. Jedním z posledních mistrů řemesla, kteří práci s tatarou ovládají, je Kihara Akira. Po celé 3 dny a 3 noci nespí a sleduje, jestli pec, v níž vzniká základ nejostřejších mečů na světě, funguje tak, jak má. Na rozdíl od běžné železné rudy je železitý písek, který se nachází v této oblasti, nesmírně čistý. Obsahuje daleko méně příměsí, jaké jinak tvoří síra a fosfor, kvůli kterým jsou železo a ocel křehčí.
Kouzlo začíná ve chvíli, kdy se uhlík obsažený v dřevěném uhlí smísí s železitým pískem a vytvoří jedinečný typ oceli. Japonci tuto surovou ocel nazývají tamahagane. Asi tak za hodinu klesne železitý písek na dno pece, které nazýváme ohnivým ložem. Toto ohnivé lože potom sledujeme a podle jeho barvy jasně poznáme, jestli už se písek proměnil v tamahagane nebo ne. Tato surová ocel, která se nikdy dokonale neroztaví, si udržuje chemické a fyzikální vlastnosti, které jsou pro výrobu meče katana zásadní. Ve vzniklém kovu zůstává nepatrné množství uhlíku. Přesně takové, aby legendární meč získal základ své nepřekonatelné kvality. Díky uhlíku materiál odolává podmínkám při tavbě v tradiční peci. Dobrý meč však musí být nejenom pružný. Metalurg David Stadley je odborníkem, který pracuje ve Velké Británii pro královskou zbrojnici. Toto je nesmírně čisté železo. Vidíme, že je velice poddajné. Když ho ohneme, zůstane ohnuté, je pevné a proto se neroztříští. Není křehké, ale v tomto stavu by si nedokázalo uchovat své ostří. Vnější část katany bude proto tvořit čistá ocel s nepatrným množstvím nečistot, jakou je třeba síra. Výsledkem je čepel ostrá jako břitva. Jedinečná směs železa a uhlíku dodává meči katana tvrdost i ohebnost. A v rukou vycvičeného samuraje získá sílu, která vysoce přesahuje jeho velikost a váhu. Japonští mečíři přivedli své řemeslo k dokonalosti už před stovkami let. Při teplotách nad 1000 stupňů Celsia se z tvrdé oceli a měkkého železa zrodí dokonalá bimetalová čepel. Je velice zajímavé, že tato bimetalová pilka na železo má stejné rysy, které najdete u čepelí japonských mečů starých 1000 let. Druhý den večer už pec spotřebovala 2/3 z 26 tun dřevěného uhlí a železitého písku. Tahle pec je jako člověk. Železo a uhlí je jako potrava. My ji krmíme, ona ji stráví. A my doufáme, že nám za to dá dobrou tamahagane. Mistr Kihara je už 70, ale jeho nesmírná vášeň pro řemeslo ho neopouští. Vroucí železo pomalu ujídá stěny tavící pece. Pod ní leží 3 metry hluboká komora. Jakákoliv vlhkost, prosakující z půdy, by snížila teplotu a drahocenou ocel tak zničila. Celý proces by musel začít od začátku. Vrstvy popela a uhlí drží pec nad zemí a po obou jejich stranách jsou vytvořeny ventilační kanály. Při teplotách nad 1000 stupňů Celsia padají veškeré nečistoty na dno komory a na povrchu zůstává čistá ocel. Mistr Kihara nepoužívá žádné moderní přístroje, poslouchá oheň a řídí se jeho zvukem. Malá schrána, umístěná nedaleko pece, je věnována božstvu, které hutníci považují za svého ochránce. Po 36 hodinách krmení nenasytného ohně jsou všichni vyčerpáni. Nejde tu však jen o kus oceli na výrobu nového meče. Tito muži se především snaží uchovat při životě legendární prastarou kulturu. Mistr Kihara pokračuje ve své práci. Nespí a hlídá oheň. Ráno 4. dne se rozhodl, že je na čase pec rozbořit. Myslím, že je čas. Vypadá to dobře, což je veliká úleva. Jsem šťastný.
Nikdo si však zatím nemůže dovolit odpočívat. Dokud není ocel venku, není možné zjistit, jestli je skutečně tak kvalitní, aby se z ní dal vyrobit samurajský meč, nebo zda bude dobrá jen na vidličky a nože. Deset mužů pracovalo nepřetržitě 3 dny a 3 noci. Vznikla chemickou reakcí železa a uhlíku v peci ocel tak výjimečné kvality, že z ní bude možné ukout jeden z nejlepších mečů na světě? Zdi padají a všichni jsou napjati. Na dně pece zůstává rozstavená masa, která se podobá žhavé lávě. Na výrobu surové oceli Tamahagane bylo zapotřebí okolo 26 tun železné rudy a uhlí. Pokud je skutečně kvalitní, může mít cenu okolo 50 tisíc dolarů, což je asi 50krát víc, než kolik by stála běžná ocel. Mistr Akira Kihara teď musí vybrat ty nejlepší kusy, které předá výrobci mečů. Závisí to především na obsahu uhlíku a oceli. Když je uhlíku málo, byl by meč příliš měkký. Pokud je ho mnoho, mohl by být zase křehký. Na okrajích této masy bývá ocel díky náležitému okysličení nejkvalitnější. Doktor Stephen Turnbull z Univerzity v Leedsu ve Velké Británii se specializuje na historii samurajů. Na samurajských mečích je zajímavá jedna zásadní věc. Žádný z velkých mistrů, kteří tyto meče vyrábějí, vám pravděpodobně nedokáže přesně popsat, proč byla právě ta ocel, kterou použil, tak dobrá. Nijak to prostě všichni věděli a díky této intuici a zkušenostem dokázali vyrobit meče, které přežily celá staletí. Je to jako, když se vám narodí dítě. Stálo za to si na něj počkat. Jsem velice šťastný. Děkuji vám. Mistr Kihara vybral nejlepší kusy a cílem jejich cesty teď bude Sakurai, městečko ve středním Japonsku ležící 50 kilometrů od Kyoto. V tomto městě žije jeden z nejproslulejších mečířů v Japonsku, Gasan Saratoshi. Jehož rodina vyrábí meče už 800 let. Toto řemeslo však není jen profesí, je jakýmsi duchovním způsobem života. Rodinné jméno je odvozeno od posvátné hory, na níž vystoupali a modlili se k Budhovi vždycky předtím, než začali vyrábět nový meč. Britský kurátor královské zbrojnice Jan Bottomley vysvětluje, jak tato spiritualita ovlivňuje samotnou výrobu meče. Kovárna, ve které se pracuje, platí za posvátné místo a ve většině z nich je umístěna šintuistická schrána, ke které se kovář každé ráno před začátkem práce modlí. Kusy surové oceli sem cestují od tavičů z místa vzdáleného 300 kilometrů. Gasan spolu se synem a asistentem pečlivě prohlížejí Tamahagane a zjišťují, zda se bude na výrobu nového meče hodit. Hledá těžké kousky jasně stříbrné barvy. Všechny, které jsou šedočerné nebo hrubé, vyřazuje. Velcí japonští mečíři byli mnohem víc než jen obyčejní kováři. Nebyli to jen lidé, kteří z oceli ukovali zbraň. Byli to spíše alchymisté, kteří se vyznali v mystické tradici kovů, v tom, jak se taví, formují a zpracovávají. Možná nerozuměli jejich chemickému složení, ale díky mnohaleté praxi učení a starobylé tradici, která se předávala z učitele na žáka, dokázali přeměňovat toto tajemství v něco zcela skutečného. Samurajský meč. Toto řemeslo se dá skutečně naučit pouze jediným způsobem. Mnoha lety v učení. Mistrovství v tomto řemesle nikomu nespadne do klína zadarmo. Gasanovým učňům trvá řadu let, než si osvojí byť jen ty opravdu základní techniky.
Žijí přímo v kovárně, pomáhají s domácími pracemi a 6 dní v týdnu jsou mistrovi k ruce při kovářské práci. Nejprve se musí soustředit na uhlí a pec. Teprve potom se začnou učit techniky kování meče. Po několika letech začnou vyrábět vlastní meče. Ovšem i těm několika učňům, kterým se poštěstí projít zkouškami, bude trvat ještě nejméně 5 let, než se budou moci nazývat mistry svého řemesla. Výroba tohoto nového meče bude 3 mužům trvat déle než 3 měsíce. Žár zvíhně a neustávající bušení přetvářejí pod Gasanovým ostražitým zkušeným pohledem kousky oceli v ploché stavební kameny, ze kterých později vznikne nová zbraň. Stupeň karbonizace vidím na okrajích těchto ocelových kousků, to je při vybírání vhodného materiálu nesmírně důležité. Vybrané kusy se potom zabalí do papíru a zlehka se zasypou hlínou a popelem, aby se zabránilo oxidaci. Výheň se znovu rozpálí na 1300 stupňů Celsia, ve kterých se ocel připraví na kování, při kterém se z několika kusů vytvoří jeden. Musí se pracovat rychle, než teplota klesne. Potom už by se ocel nemohla dál zpracovávat. Bušením kladivy se z oceli dostávají pryč zbytky nečistot. Konečný výrobek bude vážit téměř o polovinu méně než surový materiál. Zárodek katany konečně získává tvar jednolitého kvádru taveniny. Než se však meč začne skutečně vyrábět, bude se tento blok ještě několikrát roztloukat a překládat, aby v sobě měl uhlík rozvrstvený stejnoměrně. Díky tomuto procesu se mísí železo a ocel, čím se celá struktura kvádru stává víceméně homogenní. Tento proces se provádí výhradně ručně a je až neuvěřitelně přesný. Množství uhlíku, který bude v celém bloku rozvrstven rovnoměrně, se bude pohybovat okolo 0,7%. Gassan posuzuje koncentraci uhlíku podle barvy oceli. Tucet i více překladů vytváří přes 5000 samostatných vrstev na 1 cm oceli. Tyto vrstvy vytvářejí vzor zvaný džihada, kresba kovu. Tento vrstevnatý kvádr pomalu nabírá tvar meče, který bude sloužit samurajským bojovníkům. Ve správných rukou se tento kovářský klenot stává smrtící zbraní. Meč je ukován ze 2 druhů oceli. Z tvrdé, neobyčejně ostré na špici a ostří a z měkčí, pružnější, která tvoří jeho jádro. Profesor Inui z univerzity ve Fukuyamě vysvětluje, proč tomu tak je. Pokud vykováte meč z velmi tvrdé oceli, pak bude ostrý, ale snadno se kus materiálu uštípne či dokonce zlomí. Použijete-li měkkou ocel, meč se sice nezlomí, ale nebude nijak zvlášť ostrý. Japonští mečíři si jako jediní s tímto problémem dokázali poradit. Japonský mečíř na problém vyzrál tak, že zkombinoval železo a ocel. Tvrdý materiál na ostří, poddajnější na jeho jádro, tvrdost a odolnost. 2 různé kvality, díky kterým patří katana mezi nejostřejší a nejodolnější zbraně na světě. Spojování těchto 2 materiálů je dalším krokem, který má nyní mistr před sebou. Tvrdé ostří s vysokým obsahem uhlíku je vyrobeno z oceli, která obaluje materiál s nižším obsahem uhlíku, tedy poddajnější železo, které tvoří jádro meče. Struktura vnější oceli, známá jako perlit a ferit, je velmi tvrdá. Ale japonští kováři jdou ještě o krok dál. Tajemství jejich řemesla spočívá v dokonalé práci s mikrostrukturou kovu.
Pod mikroskopem vidíme směs různých složek. Vnitřek vyplňuje čistá ocel, jako vidíme na tomto vzorku. Zde jsou zřetelně viditelná bílá zrnka takzvaného feritu. Na to, aby byl meč dostatečně tvrdý, však potřebujeme ještě něco tvrdšího, než je ocel. Tato struktura je nazývána martenzit a pod mikroskopem vypadá jako stébla na sněhu. Tento materiál je velmi tvrdý a na čepel meče naprosto ideální. Katana není považována přímo za bodnou zbraň, a tak je nejdůležitější, aby její čepel byla ostrá celá. Tato ostrost se testovala řadou unikátních metod. Obzvláště v mírových dobách se využívaly mrtvoly zločinců, výjimečně mohl být usmrcen i zločinec živý. Podle obtížnosti testu se na malé kousky sekaly hlavy, paže, nohy nebo celý trup. Na některých mečích je dodnes patrný zlatý nápis, který uvádí jméno testujícího, datum a počet seků do mrtvého těla. Gasan zatím v kovárně pokračuje ve svém umění. Směsí hlíny a rozdrceného dřevěného uhlí, jejichž poměr mistr tají se potře povrch. Tato směs izoluje a chrání části materiálu během procesu tvrzení. Hlína se smísí s uhlím, potom tuto směs nanesu v jakési lince na čepel. Nazýváme ji linie kalení Hamon. Tato vrstva nemá pouze dokládat řemeslné schopnosti mečíře, je také výrazem jeho tvořivosti a každému meči dodává jeho jedinečnost. Linie, jež tvoří hranici měkčího jádra a tvrdé vnější části čepele, je většinou dobře viditelná. Z meteorologického hlediska jde o mikroskopický úsek mezi martenzitem a perlitem, který obsahuje prvky obou dvou. Po vyleštění čepele je tato linka jasně zřetelná, protože není zrcadlově lesklá. Gasan zatemňuje kovárnu, protože musí podle barvy kovu přesně určit, kdy dosáhne teploty 800 stupňů Celsia. Při příliš vysoké teplotě by mohl meč prasknout. Při příliš nízké se ocel nevytvrdí. Gasan je připraven meč okamžitě vytáhnout. Teprve ve chvíli, kdy se ocel zbarví do ruda a připomíná barvou vycházející slunce, získává katana duši. Meč se rozpálí do ruda a poté ponoří do vody. Ta část, která je pokryta tenkou vrstvou hlíny, se velice rychle ochladí a stává se nesmírně tvrdou. Během procesu vytvrzování se katana pomalu probouzí k životu. Rychlé ochlazování čepele, která je v tomto pokryta tenoučkou vrstvou hlíny, zadrží uhlík uvnitř oceli ve vysoce stlačeném stavu, díky čemuž vznikne čepel požadované kvality. Hlavní tělo meče, které je pokryto silnou vrstvou hlíny, se ochlazuje pomaleji a zůstává proto mnohem poddajnější. Díky těmto změnám struktury během chladnutí získává také meč svůj tradiční tvar. Gasan se nyní pouští do jedné z posledních fází výroby meče, hrubého leštění. O velikosti a tvaru meče rozhodl už ve chvíli, kdy ho navrhoval. Teď mu musí vtisknout kontury a také začne s první fází ostření čepele. Meč bude později na závěrečné leštění poslán k mistru leštiči, ale v této fázi Gasan zjišťuje, jestli nemá nějaké vady. Svému kolegovi nehodlá poslat meč, který by sám nepovažoval za dokonalý. Nakonec, a to pouze v případě, že je s mečem naprosto spokojený, vyseká Gasan do jeho rukojeti
svůj podpis. Přidá i datum a jméno toho, pro koho meč vyrobil. Teď je meč připraven na další cestu. Japonští mečíři vyrábějí katany už od 16. století. Přestože bylo Japonsko okolnímu světu uzavřeno, existovali v zámoří konkurenti, kteří se domnívali, že jejich meče jsou lepší. Jak tedy vyjde katana ve srovnání s jinými meči? Například širokým mečem, který se používal ve středověké Evropě? Mezi japonskou a evropskou technologií výroby mečů je jen malý rozdíl. V obou případech se k dosažení optimální kvality používala kombinace železa a oceli. Japonci však dotáhli umění výroby mečů k jisté dokonalosti, která přežívá až do současnosti. Oba dva meče dokázali své majitele dobře chránit proti potenciálním protivníkům. Je tedy jeden z nich lepší než druhý? Abychom tuto otázku mohli zodpovědět, otestujeme oba meče, katanu i meč se širokou čepelí, sekáním do otepy rýžové slámy, která bude mít hustotu srovnatelnou s lidskou kostí. Tokio je dnes největší světovou metropolí. Je také jedním z technicky nejvyspělejších měst na světě. A také místem, kde probíhá poslední fáze tisíciletého řemesla výroby mečů. Mistr Honami je již 14. generací leštičů mečů, jedním z nejváženějších a nejuznávanějších mistrů svého oboru na světě. Chopí se tedy třetí a závěrečné etapy výroby našeho samurajského meče. Leštění byla specializovaná práce obzvláště v posledních staletích. Úkolem leštičů bylo nabrousit meč a dát mu konečný tvar. Při této práci se odhalí všechny struktury, které byly do meče zapracovány během kování a tvrzení. Pak je teprve práce hotová. Přestože měli elitní samurajští válečníci pověst, která naháněla hrůzu, katana se stala jakousi věčnou legendou. Její dobře nabroušená a naleštěná ocel dokázala proniknout téměř vším. Mistr Honami, který žije v centru Tokia, se už pouští do práce. Závěrečné leštění odhalí dokonalou práci tabiče a kováře, který meč vykoval. Osvojit si toto řemeslo trvá celý život. Už jen správné usazení je skutečně nesnadné. Veškerá váha musí být přenesena na první leštící kámen. Naučit se tuto techniku správně trvá většinou několik let. Leštění začíná prvním ze 7 pískovcových a vápencových kvádrů různé kvality. Každý jednotlivý meč katana vyžaduje jiný typ leštících kamenů. Mistr Honami při jejich výběru využívá svých encyklopedických znalostí všech japonských kovářských škol. Ve 14. století existovalo v Japonsku 5 takových škol. Je to k neuvěření, ale všechny tyto školy existují dodnes. Dobrých kamenů je málo a mohou stát i tisíce dolarů. Mistr dokáže pečlivě odhalit skrytou krásu každého meče, který mu byl svěřen. Po 10 dnech leštění nastává fáze, při níž používá jeden z nejkvalitnějších leštících kamenů. Tento plátek kamene zvaný hizua bývá velmi drobný, někdy má velikost pouhého zrnka rýže. Přestože mistr drží čepel obrácenou od sebe, musí se při leštění jedné z nejostřejších ocelí na světě mimořádně soustředit. Katany jsou nesmírně ostré. Když jsem byl mladší, mnohokrát jsem se pořezal a ještě dnes bývám velice nervózní. Dalším krokem mistra Honamiho je takzvané bělení čepele. Díky němu se objeví hranice mezi tvrdou a měkkou ocelí.
hodinu za hodinou se pod rukama mistra vynořuje vnitřní krása kovu. Teď obrací pozornost ke špici meče. Říkáme, že vytváření špice meče je jako nanášení make-upu na tvář. Protože právě tahle špice se bude nejvíc ukazovat světu. Samurajský meč nebyl jen krásnou zbraní. Byl také symbolem moci a postavení ve složitém japonském společenském zřízení. Samurajové běžně nosívali dva meče jako viditelný znak své nedotknutelné autority. Katanu a kratší meč zvaný wakizashi. Samurajové vyžadovali respekt, neboť to byli aristokraté vládci, ti, pro které rolníci pěstovali obilí, pro které obchodníci dováželi zboží, pro které herci hráli a za které se modlili kněží. Lidé se jich však také báli, protože byli vlastně jedinými Japonci, kteří směli oficiálně nosit zbraně. Samuraj a jeho katana byly nerozluční. Mohla je rozdělit pouze smrt. Katana byla samurajovou duší. V 17. století vyšla kniha nazvaná Hagakure. Klasický text, který popisuje, co to znamenalo být samurajem a jak se samurajové měli chovat. Najdeme tam také mrazivou poznámku. Samurajský způsob života je obsažen v jejich smrti. To v podstatě shrnuje celý samurajský étos. Život samuraje byl pouhou přípravou na jeho smrt. Samurajští bojovníci brali tyto zásady chování velice vážně. Snažili se především vyvarovat selhání, kapitulaci a zneuctění. Pokud k něčemu takovému došlo, volili raději smrt. Samurajská sebevražda, zvaná seppuku, známá také jako harakiri, je pro pochopení samurajského étosu naprosto zásadní. Nejtěžším zločinem samuraje byla neposlušnost. Za takový zločin zaplatil samuraj vlastní rukou. Zákon, který mu dával smysl života, mu tento život nyní ukončil. Pokud samuraj svému pánovi sloužil, mohl požádat jiného samuraje, například věrného druha, aby mu při sebevraždě asistoval, tedy aby mu učal hlavu. Ve sbírkách britské královské zbrojnice v Leedsu najdeme zástupce téměř každého typu meče, jaký byl kdy vyroben. Nyní zde probíhá pokus, během kterého se budou poměřovat dva světové legendární meče. Zakřivený japonský samurajský meč versus rovný evropský meč se širokou čepelí. Jak evropský meč, tak zakřivená katana jsou ideální sečnou zbraní. Který z nich v testu obstojí lépe? V současnosti je už na rozdíl od dob feudalismu pochopitelně testování na mrtvolách zakázáno a proto bylo nutno najít vhodnou náhradu, kterou se stala otep rýžové slámy s čerstvým bambusem uvnitř. Tato náhražka má přibližnou hustotu lidské kosti a svalu. Náš samurajský soutěžící nastupuje jako první a otep přesekává velice snadno.
Evropský meč však i přes svou tupou čepel odvedl překvapivě stejně dobrou práci. Meče evropského typu se však v Japonsku nikdy příliš neuchytily. Evropské meče, které se v Japonsku objevily, tam neměly příliš velkou šanci. Japonci samozřejmě odhalili, že nebyly ukovány japonskou metodou. V podstatě je považovali za něco podřadného. Podobná sečná schopnost, ale naprosto rozdílné bojové techniky. Evropský meč byl používán hrubou silou. Samurajský meč vyžadoval především rychlost a obratnost. V 16. století se ale objevila palná zbraň, která se postavila meči i bojovníkovi a navždy změnila styl válčení na celém světě. Zbraně, ze kterých v Japonsku stříleli i vojáci, kteří s elitou neměli nic společného, vytlačili samuraje z válečného pole. Ani to ovšem neznamenalo jejich konec. Ještě dlouho po zániku samurajské společenské třídy přežívá i v dnešním moderním Japonsku duch Bushido, způsob života tradičních bojovníků. Školy bojového umění vzkvétají a tajemství katany jsou stejně přitažlivá, jako byla kdysi. Osmdesátiletý Otake Sensei je jedním z největších světových znalců bojových umění a je také držitelem nejvyšší třídy v umění samurajského boje. Předtím, než svým žákům předá své 30leté znalosti, musí všichni složit přísahu s pečetěnou krví, ve které se zavazují, že tajemství bojových umění nikdy nevyzradí. Přísahají také, že budou vždy zachovávat ducha skutečných samurajských tradic. Otake Sensei učí v Katori Shinto Ryu, což je škola založená před více než 600 lety. Než se žáci pustí do učení boje s katanou, musí si nejprve osvojit základní techniky boje muže proti muži. Při boji nikdy nesmíte stát proti slunci. Slunce nebo měsíc musíte mít vždycky za sebou. Díky tomu můžete docílit oslepení protivníka. Nejlepší bojovník je takový, který dokáže vždy obrátit jakékoliv okolnosti ve svůj prospěch. V těchto místech je paže slabá a proto je třeba na ně útočit. Napadněte mě. Musíte mě napadnout tady a tady, v místech tepen a srdce. Z druhé strany na ně nedosáhnete, takže musíte sem, anebo na krk. Můžete samozřejmě také ustoupit dozadu. Když však chcete protivníka vykrýt, musíte vždy použít zadní stranu meče, protože v těch místech je nejodolnější. Na tupé straně meče bývá mnoho otisků. Ty jsou způsobeny neustálým používáním této strany k vykrývání protivníka. K útoku tedy musíte používat přední stranu meče, takhle. Pokud chcete, aby si vaše tělo pohyby zapamatovalo, musíte neustále trénovat. Musíte být tak dobří, že můžete třeba přemýšlet o své zítřejší práci a přitom bojovat. To ovšem trvá řadu let. Během dne pracuje Midori Tanaka jako recepční ve firmě s elektronikou. Její předkové byly samurajové. Večer, když má po práci, nastupuje se svým mečem do metra a vydává se na cestu.
Midořin otec Fumon Tanaka je osadský velmistr v šermu, který celý svůj život zasvětil studiu a praktikování samurajských bojových umění. Myslím, že spousta Japonců v sobě ještě stále nosí ducha původních samurajů. Začali jsme na všechno pohlížet přes peníze. Lidi zajímá, jestli mají velký dům a pěkné auto. Ale duch bojovníků byl jiný. Ze všeho nejdůležitější byla čest. Podstatné bylo vydat ze sebe vždy to nejlepší. Toto je pravý duch Bushido, na který bychom neměli zapomínat. Tento dům je útočištěm pro ty, kteří se rozhodli zmíněný způsob života následovat. Midori sem chodí trénovat 3x týdně. Po 1000 let byli v tomto typu bojového umění cvičeni velkou většinou muži. Midori začala s tréninkem už jako dítě a doufá, že jednou po otci převezme žezlo velmistra. Myslím, že žijeme ve společnosti, v níž už se ženy nemusí skrývat. Ale nemám dojem, že bych měla mezi ostatními bojovníky zvláštní postavení jen proto, že jsem žena. Chci předat dál své vědomosti, které jsem získal od svých mistrů, a Midori je mé jediné dítě. Byl jsem velice šťastný, že projevila zájem naučit se tento starobylý způsob bojového umění. Kdyby ji to nezajímalo, musel bych si zvolit někoho jiného, komu bych předal všechny své vědomosti. Midori je už natolik pokročilá, že může trénovat se skutečným mečem a ne s dřevěným. Nesmí tedy udělat ani sebe menší chybu. Díky bojovým uměním se naučíte překonávat strach. Pokud dosáhnete stavu mušin, což znamená mimo mysl, budete schopni bojovat kdykoliv, aniž byste se obávali smrti. Kdo jiný by mohl lépe předvést tento nepostižitelný stav mysli než samotný mistr? Mistr Tanaka se připravuje na ukázku toho, co skutečně znamenal pojem být zajedno se svým mečem a neprojevit strach. A také toho, že život samuraje skutečně závisel na kvalitě jeho meče. Během této zkoušky, která nahání hrůzu, na něj bude jeho dcera střílet a mířit mu šípy přímo na srdce. Ochrání ho oddanost věci a léta cvičení? Bude jeho meč rychlejší než letící šíp? Lehký, skvěle vyvážený a tvrdý meč, který dokáže proniknout i brněním, je v rukou cvičeného samuraje tou nejlepší zbraní pro boj zblízka. Ale to, co samuraje a jeho meč dokázalo spojit v dokonalou jednotu, byla schopnost bojovníka nebát se smrti. Samurajové se cvičili v umění meditace, aby mohli nakonec dosáhnout stavu mysli zvané mušin. Fumon Tanaka se postaví šípům, které na něj vystřelí jeho dcera. Tyto smrtící šípy dokážou prorazit centimetr širokou dřevěnou desku. Zabít člověka je pro ně tudíž hračka. Nejde tu jen o rychlost mistra Tanaky, jakou dokáže reagovat tváří v tvář letícímu šípu, ale také o ostrost čepele, kterou je mistr schopen rozetnout letící šíp vedví. Samurajský meč je důkazem lidské schopnosti neustále usilovat o dokonalost.
Po mnoho generací se mečíři snaží vyrábět čím dál dokonalejší meče s těmi nejostřejšími čepelemi. Katany byly dokonce používány i za druhé světové války. Tisíce japonských důstojníků vyrazilo do boje se svými meči. Dokonce i piloti kamikaze umírali s mečem v kokpitu. Po těchto tradičních zbraních vznikla tak obrovská poptávka, že se začaly vyrábět strojově s uniformní předpisovou montáží. Většinou šlo jen o imitace nevalné kvality, které nebyly vyrobeny tradičním způsobem a na jejichž výrobu bylo použito levné oceli. Je však možné, že se do nepřátelského tábora dostaly i některé skutečné katany. Po válce byla spousta japonských mečů zkonfiskována japonským zajatcům nebo mrtvým, po kterých meče zůstaly na bitevních polích. Japonci o ně pochopitelně nechtěli přijít, ale američtí vojáci po nich toužili přímo vášnivě. Mezi stovkami mečů, které byly odvezeny do Spojených států jako suvenýry, se našly i takové, které byly skutečnou součástí národního dědictví. Dodnes není jasné, kolik takových skvostů leží v amerických domech, jejichž majitelé vůbec netuší, jaký poklad doma mají. Katana stále ještě zůstává tím nejdokonalejším mečem, jaký kdy byl na světě vykován. Je nádherným uměleckým dílem a symbolem cti. Tradiční hodnoty naštěstí přežívají i v dnešním moderním světě. Galerie Touken Shibata v Tokiu se může pyšnit nádhernou sbírkou samurajských mečů. Jejich cena odpovídá kvalitě. Začíná mezi 5 až 25 tisíci dolarů za dobrý meč. Ale za meč, který si už vysloužil skvělou pověst, dokáže vystoupat až přes 50 tisíc dolarů. Pan Shibata, majitel galerie, však neprodá meč každému, i kdyby si ho mohl dovolit pořídit. Možná jsem ze staré školy, ale meč je duší samuraje. Neprodám ho jen tak někomu. Potřebuji zjistit, co je můj klient za člověka a chci si být jistý, že mu mohu důvěřovat. Gasan Sadatoshi dokončil svůj meč před 3 měsíci. Mistr Honami Leštič už je také se svou prací hotov. Přichází okamžik pravdy. Nastal čas zhodnotit výsledek půlroční práce, které se věnovalo 15 mužů. S tímto mečem jsem strávil mnoho času a když ho teď konečně vidím hotový, v plné jeho kráse, úplně mi to vzalo dech. Tato katana, vyrobená v 21. století přísně tradičním způsobem, stělesňuje vědomosti přetrvávající celá staletí. V tomto překrásném meči se mísí odolné i podajné vlastnosti železa s tvrdou ocelí, ostrou jako břitva. Tento nádherný i smrtící meč považují mnozí za nejdokonalejší chladnou zbraň na světě. Podle mě je japonská katana tím nejúčinnějším mečem na světě. Domnívám se, že japonský samurajský meč je ten nejlepší, jaký byl kdy na světě vyroben. Samurajové a jejich způsob života nepřestávají ani dnes inspirovat nové a nové generace. Tisíc let disciplíny, neochvějné oddanosti a jedinečných dovedností. Tyto hodnoty jsou Japonsku stále vysoce uznávané. A legenda samurajského meče žije dál. Vyrobil Film Export Home Video v roce 2009.